Pokračujeme na téma služby v dopravě. Dnes o rezervaci a prodeji jízdenek a místenek. Včera jsem slíbil informace k automatickému systému, který zajišťuje tyto služby v autobusové dopravě. Zatím je zajišťuje s potížemi, jejichž nepříjemný efekt mohl na vlastní kůži poznat každý, kdo si během posledních 10 měsíců kupoval jízdenku v Praze na Florenci a ztratil tam přinejmenším půl hodiny, někdy 4x tolik, občas dokonce odešel s nepořízenou. Příčin je víc. Podnik zahraničního obchodu Kovo, který zajišťoval dovoz počítače a potřebných přídavných zařízení, narazil při jednání s výrobcem na složité mezinárodně právní vztahy, týkající se jak dodávek jednotlivých součástí systému, tak licenčních práv na jeho provoz. Vše se vyjasňuje teprve v tomto roce. Další problém. Jistě víte, že co krajský podnik ČSAD, to jízdní řád. Ač to zní neuvěřitelně, tak co jízdní řád, to různé pojetí značek vysvětlivek. Bez unifikace není možné propojit do systému jednotlivá krajská města. Na sjednocení se právě pracuje. A za třetí, nebylo jiné možnosti, než program počítače zkoušet přímo v provozu, v předprodeji na Florenci. Každá chyba, ať už ve stroji nebo v lidech, znamenala nespokojenost stovek cestujících. Současný stav je takový, že počítač už umí prodávat místenky na kterýkoliv spoj, u kteréhokoliv z 8 okének. Umí už také sám nabídnout nejbližší volná místa, je-li požadovaný spoj vyprodán. Kromě nezbytných 10 minut na předání pokladny už odpadla polední pauza. Za den obslouží až 7 tisíc cestujících. Poruch je už méně. Například od 7. do 13. září bylo ze 30 tisíc provozních minut jen 623 minut výpadků, z toho 40% nezbytné technologické manipulace s pamětí počítače. Do roka by mělo být v pořádku už úplně všechno, včetně propojení prvních prodejních center na ose Karlovy Vary, Praha, Brno, Bratislava. S místenkami to nemají jednoduché ani cestující, kteří používají služeb našich státních drah. Redaktorka Hana Poláková zachytila situaci v Brně. Takovýto zástup lidí před místenkovou pokladnou na hlavním nádraží v Brně není nic neobvyklého. Vždy do 2/3 projíždějících rychlíků je místenka jednoznačně povinná, do těch zbývajících na ní mají cestující nárok. Ve skutečnosti však zde uspokojí v průměru pouze asi 75% cestujících, protože přidělená kvota nestačí a volná místa hlášená hodinu před odjezdem už mnoho nepomohou. Situace u poledního rychlíku Balt Orient vypadala ještě jinak. Místenku nedostal ten, kdo přišel až 1/4 hodiny před odjezdem, protože podle provozní směrnice pokladní musí místenky odevzdat na dispečing pro nahlášení do další stanice. Takže přestože mnohá kupé zela prázdnotou, řada cestujících neodjela. A tak se brněnští železničáři oprávněně těší na nový automatizovaný prodej místenek, na který mají být Brno a Břeclav napojeny v příštím roce. Ano, jedině v nasazení výkonné moderní techniky je naděje na zlepšení těchto služeb. A to se týká nejen našich státních drah. A tak řešení problému patří k hlavním úkolům společného cílového programu zemí Rady vzájemné hospodářské pomoci. Věřme, že zejména spolupráce se Sovětským svazem a Německou demokratickou republikou při vývoji systému Aurora přinese brzo očekávané výsledky. Ideální představu o kvalitě služeb tohoto druhu skýtá Gabriel, systém rezervace a prodeje, na který jsou napojeny Československé aerolinie jako jedna z 28 leteckých společností. Umí spoustu věcí, nejen zajistit místo, prodat letenku, změnit knihování na jiný let, ale také objednat hotel a další služby. Poskytuje informace o letech 42 dalších společností, poslouží jako dálnopis. Na letiště dodá jmenný seznam cestujících pro každý spoj. Informaci o možnosti rezervace podá do 5 sekund. Na linkách ČSA rezervuje Gabriel do roka 800 tisíc míst. Je napojen i na další systémy, například na sovětský Aeroflot. Ode dneška za 3 týdny bude doplněn zařízením nové generace, které jeho přednosti ještě zvýrazní.